protože jsme před obchodem Woodwood. Je to vlastně jeden z těch butiků, který krom toho, že prodávají jiné věci, tak mají vlastní značku. Měli kolaborace například s Adidasem a tak, což u takovejhlech obchodů není úplně tak častý. Když už má kolabo s nějakýma známějšíma, tak je jasný, že to dobrá značka. Nicméně obchod byl založen roku 2002, první v Dánsku. A teď už má jakoby víc těch poboček. A to je asi všechno, koukl by se dovnitř, co tam mají. Takže právě jsme před Adidas Original Storem, což není asi nic úplně zvláštního, ale jde o to, že je to vlastně flagship store německý, nějaký jakoby hlavní, pak je další v New Yorku a tak, ale vlastně znamená to, že tady mají víc ty limitované věci a ty kolaba, takže to není úplně basic Adidas Original Store, když na první pohled to tak může vypadat. Double brachy. Samý frajeři tady. Hned naproti vlastně od Adidas Originals flagship storeu je Adidas Running, který se otevřel před nějakou dobou, není tady ani půl roku a vlastně jde o to, že tady mají takový ty běžecký záležitosti, které ale vlastně dneska jsou skoro i víc oblíbenější jak ty Adidas Originals. Jsme před obchodem Firmament, který se specializuje hlavně na takový jakoby techwear. Mají tu Acronym, kolaborace na jaký Acronym, třeba Vesvim tu mají a tak podobně. Měli třeba například vlastní kolabo s Braindead a tak podobně. Je to jeden z těch známějších obchodů, co se těchto věcí týče. To je co. Takže teď jsme v obchodě Sneakers and Stuff, který je taky jeden z těch hodně známých obchodů s teniskama, jelikož mají kolaborace, koncerty a s Adidasem a tak podobně. Je to fakt jeden z nejznámějších obchodů vůbec a obviously to mají Sneakers and Stuff. Právě jsme se dostali k obchodu Soto, což je taky takový butiček. Mají tady například nejnovější kolaboraci Nike Pigel. Mají tady značky jako Raceball by Wolves a tak dále. Mají tam zajímavý doplňky, třeba brýle Retro Super Future, blablabla, nevím, jak se to jmenuje přesně. Ale je to takový menší spot, ale mají tu dobrý věci. Tady to je obchod number 74, kde jsou všechny adidasový kolaba, jako je Alexander Wang, Rev Simons tam je, měli tu Easy Season a tak podobně, takže všechny takový ty limitovanější věci od Adidasu najdeš právě tady. Bohužel na nemůžeme točit, takže všechny záběry budou zvenku. Tohle je obchod Civilist, ten se specializuje hlavně na skateový věci. Mají tady vlastně speciálky Nike SB, mají to fucking awesome.
teď například třeba Fucking Awesome, kolaboraci s Thrasher a tak dále, takže ty skateové záležitosti rozhodně řešit tady. Takže to tady dočkali jsme se, jsme před vchodem Superconscious, kde vlastně probíhá ten pop-up těch sběratelů, kteří prodávají své věci. Je tam náš kamarád Sam, který vlastně s kterým jsme se skontaktovali a kvůli kterýmu tady v podstatě i jsme. Tak se koukneme, co je vevnitř a zkusíme pro vás něco koupit. Introduction for people. Yeah, well, what I'm Sam. I am selling some Supreme stuff here. And you are collecting as well. I am collecting, yeah, for 10 years. For 10 years. Yeah, and I don't have much space left at home, so I decided to get rid of most of my collection. Like, how much pieces do you have? I don't know, man. Never counted. It's like more than 200. 300. Yeah, definitely more than 300. Like, what are your favorite pieces here? Favorite here? I would say I like all the old Kate Moss stuff. I like the Kaos box logos. I like the Undercover collabo. What else? These are not mine, but I like them a lot. The Blazers? Yeah, the Blazers. Yeah. Yeah. And how do you feel about like Supreme nowadays? Like the young people doing. If you look at the line, they're all like half my age, so it's pretty different than before. Before it was mostly actually older people wearing Supreme, especially in Berlin. And now it's like the opposite. It's like teens and so on, which is not bad. It's just changing. You know? So you don't feel it's bad when like young people doing big hype? It's not bad. It wasn't so big. It's just not the same. It's just different, yeah. Okay, thank you. Thank you too.